Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás na webu životbezhranic.cz. Rádi bychom vás informovali o tom, že jsme na web přidali nový e-mailový vzdělávací program Všechno se počítá. Výsledky. Někdo je prostě má, jiný jich nemůže dosáhnout. Jaké tajemství odlišuje prvního od druhého? Poznejte principiální příčiny všeho, co ve svém životě momentálně získáváte nebo nezískáváte. Připraveni odhalit tajemství? Připravili jsme pro vás jednoduchou e-mailovou miniserii, která vám dá hluboké pochopení metafyzického zákona Všechno se počítá. Nemáte výsledky, které byste ve svém životě chtěli vidět? Chtěli byste být neobyčejně úspěšní? Chtěli byste za sebou vidět neobyčejné výsledky? Získejte první díl e-mailového programu ještě dnes. Definice šílenství je dělat pořád dokola to stejné a očekávat odlišné výsledky. Ale kolik lidí takto projde celým svým životem, aniž by změnili byť jen jedinou věc? Nebuďte jako většina lidí. Narodili jste se jako originál, nezemřete jako kopie. Pochopte, že vše se počítá a nastartujte život novým výšinám. Přemýšleli jste někdy dříve nad tím, co udělat pro to, abyste se stali úspěšnými? Abyste se dostali z místa A, kde momentálně jste, na místo B, kde chcete jít? Jaké nastavení mysli dělí ty, jež mají životní styl, který jste si vždy přáli žít? Jak přemýšlejí a jak se na svět dívají? Co dělají ti, kteří jezdí v drahých autech, kupují drahé domy a jezdí do exoticky vzdálených krajin a daleko více si užívají svého života? Mnoho lidí žije v přesvědčení, že když se zrovna nikdo nedívá, nemusí ze sebe vydat to nejlepší, což jsou v danou chvíli schopni, a tak svůj vlastní život okrádají o mnohé. Informace, které se vám momentálně takto dostávají do rukou, budou roznětkou k zamyšlení. A pokud je transformujete do akčního jednání, pomohou vám vytvořit skutečný rozdíl ve vašem životě a uspět. Jestliže vás toto téma zajímá, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a vložte svůj e-mail a jméno do formuláře na stránce a transformujte svůj život ještě dnes. Uvidíme se na druhé straně. Hezký den.